Takže čo jsme si tady podívali tomu naše dalšího videa dneska, je to opět ze hry Shakes and Fidget, kde se podíváme na všechny naše postavy, standard. Takže teď se nacházíme na českém serveru 9, kde si nahodíme elixíry. Tak ještě jsem dneska na postavách nebyl. Teď jsem klik pevnost. Nevadí. Pak se podívám do zbrojky. Nic. Čarák. Mám hodně obratky, nepotřeba. Nic. Tak. Tohle si hodíme sem. Máme co? Postava. A to si můžeme opravit. Takhle, ale pošta. Máme tu něco uloženého. Máme tu věž. Dívejte. Má var, krásně. Bird, pena, nic. Kuni, hezky a já. No, dobře. Takže dáme se podívat na další věž. Máme tu 3 hladový medvědi. Jsou dole. Nice, školčná hůlka se srdíčkem a s soketem. Tak to se Márovi bude nesmírně hodit. No jo. To se nedivím, chudák, že nic nebral. Tak tady hodíme sem 435. Tohle, hop, pryčný. A ještě dáme si houbičku sem, kde. Nic. Dobrá, slepíšice, nic. A nic, ale už vypadá celkem slibně. Tady jsem dal portál, teď je tady voják, jak? Voják zkázy. Celkem, dneska jsme mu byli. A chtěl jsem se podívat. Halo, myš. Počkejte chvilinku. Hej, myško. Tak podíváme se na Dona Kapišta. Hop, hop, hop. Je to tam a je další epik na magického Marka, který se mrtě hodí. Tak mám tam tohle. 307, 327, to se taky hodí. A to se konečně nehodí. Hop. Jdem dál. Kdo je tu dál? Demoralizující démon. No, nevypadá špatně. Poslední houbička. Nic, tak teď se podíváme ještě na pevnost černých hlbek na temného jezdce. Prosím. Já jsem nevzal, ach jo. No, poslední houbička, nic. Tak se nebudu zase rověží. Máme tu 7 rukojmích. No, to taky vypadají fakt hezky. Nic. Počkej, já jsem se nezačal ktorá. A ještě se tady můžeme hodit faj. Co je? Tak zkusím transferu. No, tak to asi nedáme. No tak dali jsme to. Nice. Vylepšíme se našeho drakopíra. Nastavíme si úkol. Tak tenhle. Já jsem si nevylepšil vlastně co. Zákra. Nevadí. A tady vím, že na to jsem zapomenout, protože jsme na mezinárodním světě 5, kde nám došel elixír na sílu, což vůbec nevadí, dáme si jiný, koupíme hodinky, prodáme. Co to? Nic. Dál. No, nic. Co? Padná střední na sílu. Teď si rovnou hodíme sem. Ne, moc líp, že nemáme šanci. Hop, do Trabavovu. Tak. Vylepšené staty, za chvíli jsem zpět. Staty máme vylepšený a jsem zpět. Můžeme se rovnou vrhnout do podzemek. Tak, hodíme. Počkat, ještě ne. Jdem se podívat. Takže je věž, neohrožený poutník, jak nic, úplně nic. Bratr v chlastu, taky jak nic. Potom je tu Péťa Pasák. To se necháme puštěn, já se mezi tím napiju. To je prostě, to jsem musel být neskutečně. A dívejte, co nám padlo. Krásný, vůbec naštěstí. No. A ještě k tomu padl král Artur. Taky s přehledem a kilometrik.
Rukavicu jsem házel do záchoda, tam jsme byli. Tady taky. A jdeme se podívat na Sigisvalomozek. Co nám ten řekne? Což člověče, to jsem nechtěl. Okay. Je prstýnek na magického Marka. Ten je vodost 7 statů. Je lepší. To se musí nechat. Ale já jsem chtěl sundat komandéra. Nevypadá to, že by úplně chtěl. Tak, komandér prý ne. A co Lundor? Taky nic. A tady jsem napověděl dosti než. Tady by to mohlo popadat. Nice. Oh, pás na nás. No, ten už je lepší. Hodíme si tam nějaký, tenhle černý drahokam. Jo, takhle. Jednou vylepšíme a dvakrát vylepšíme. Ten se dá ještě propláchnout, takže ten si to nechám. Tady jsem byl, jdeme na zamořeného stroma, kůň Gunda vyřešila. A epické brnění na nás, které je snad lepší, ale přidá nám hodně brnění, do kterého si hodíme tenhle kámen 362. Tohle už brnko je spláchnutý, takže to hodíme sem, vylepšíme si věžičky. A tohle můžeme tady hodit ke kováři. Vylepšíme si brnění zase na druhou úroveň a podíváme se dál. Už dlouho nám tu nepadla epická zbraň, co říkáte? Rukavičky na 300, nevadí, že tam není slot, ten si uděláme a okamžitě tam házíme velký silový, ty se dá ještě, jak to mám říct, já se ještě propáchnu. Tak, hop, poprvé, hello, po druhý a hop. Rovnou si všechny věci učarujeme. Tak a jdem dál. Je tu steklý vlk, který by měl taktéž padnout. Ano, mám 50% brnko. Ach jo, kašlu na to. A jen teda věže. Tady seš. A mrsknu ti tam tenhle malej černý. A tohle taky rozeberu. A co je tu dál? Je to Slizahrud, kterého jsem dala kuňkunda, tak ne. Síla 340, tady ty epiky lítaj. No tak je to lepší. Vykopáme si tam díru. Hodíme si tam výdrž. Hop. A hop. Podíváme se, co má náš barbarský Bert. Ten má úplně strašný. Nechcete nikdo? Magický Marek, no ten to má taky horší. Takže tohle můžeme taktéž vyhodit. Jdeme dál. Tu máme tu zelenkavýho gremlina, který asi nepadne. Nebo co říkáš, gremline? A poslední houba na tebe. A seš dole. Epic bez slotu, ten si rovnou tady. Nech. Dobrý. Aha, co dál? Co tu je dál? Nakažený medvěd brtník. A poslední houbička. A pošta koška radě. To jsi nemusel, kámo. No, myslím si, že celkem úspěch. Tak já si tady ještě dvakrát kliknu sílu a můžeme se přesunout na další postavu, která se nachází na kanadském světě 1. Tady nemám moc peněz. Divný. Tady si naházíme své selektvary. No, ten se rovnou koupím, protože elixíry tady fakt jsou vzácnost, rarita. Nic.
nic. Malá síla, proč jsem řekl síla? Malá inteligence, roztočíme. Prašulky to hodíme sem. Hodíme si sem quest. Se platí víc. Já se rozklikám status, za chvíli jsem zpět. Jsem zpět, tady jsme byli. No, tak se podíváme na poštu. Padl Drago ohrožovatel. A dívejte, co mi padlo. Rukavice k ničemu. A ještě krysař. Tenhle souboj si tu necháme. Viděli jste, že nepadl, ale jak nepadl. Je? A 284 000. Takže dneska by se mu chtěl dát. Vidíte, ty rukavice byly o pár statů lepší a neměl díry. Hop, hop, hop. Nic. A to se budeme muset snažit všichni. No, protože Kunigunda. Tak nemusíme všichni. Stačí Kunigunda. To už vidím teď, že je to hodně lepší, takže mu tam hodíme tenhle velký silový. To zatím nechám. Týpci ze země os. Ty nevypadají vůbec špatně. Jsou... Oh, to je tak krásná zbraň. Jsou dole a je na Kunigundu. A tak ta zbraň je hodně hezká. To i kdyby byla horší, tak ji tam dám. 403. Tak to mě mrtě potěšilo. Little John to už jako podle mě nepůjde. Pokud se Kunigunda fakt nebude hodně snažit. Kunigunda, jaké to má rozptyl? Aha. Ale tak ještě se můžeme podívat na... To jsem nechtěl zrovna, dívejte jo, tak vypadá většina soubojů. Ale na Benou trhovce, toho bychom mohli dát. No. Prosím, Beníku, buď hodnej. No, tak ne, no. Tady jsem nebyl. Hop. A koho tu máme? Krutý gremlin. Bert se předtím úplně neskutečně snažil. Hele, ale... Takže Bert. Dobrý. Mára ještě jeden kryt. O, tak v pohodě, ale. Kuni má 19 milionů. 3 miliony, to je fakt chabý. A tak co říká na to ohnivý šír? Jakože taky prej ne. Jako tady nemáme asi úplně šanci, tady můžeme předat jedno tornádko, 2. No každý nás nezastaví. Protože tady to jako úplně nemá smysl. Rozebrat. Tak, dáme si poslední pokus na krutýho gremlina. Aha. Tak prej nic, no, a podíváme se na Mezinárodní svět 14, kde jsem musel fakt už vytočit novou zbraň, protože tahle už je hodně statu lepší. Takže malej na štěstí k ničemu elixíry, okřídlený zahouby si nechte. Tak ještě tu máme štěstíčko, inteligence, takže hop, hop, hop. Napřed. No, i když tohle už bych mohl vyměnit. Já to vyměním a hodím do toho tenhle šutr. To můžu prodat a ničem. A už jsem tady konečně. Počkat. Takhle. A ještě tady to bude trvat hodně dlouho, tak počkejte chvilku. Staty máme vlepšený a jsem zpět. Počkat, tady nám nic nepamatujeme. Dnešní cíle je sundat jedu draka. Nebo, jo. Ne, jedovatý drak, sakra. Nebo je moudřej. Nice.
88. Chtěl jsem mít do zamořeného stromu, protože jsme ho odemkli a tady by ji mohl popat celkem dost. A chtěl bych to nějaký použitelný epic. Takže ne naštěstí. Ale už. Nějaký epic. Je to možný. Je to možný, že nám nepadá ani jeden epic? 130. Ale to prdele. Počkej. To bude stát. Ok, no tak se už nechám do záchoda, protože toho nemá šanci. No tak tady jsme sundali hodně věcí. Nice. Nic, dál. Dej mi dál. Tak ne, no. Nevadí. Tak. Přesouváme se na mezinárodní svět 6. Tu nemáme. Já si akorát prodloužím odbratnost. Jinak máme všechno. Takhle. Nic. No, zatím nic. Ale to budeme muset vyměnit. Takže, co tu máme? Máme tu jedno podzemí. Kouzelný šašek Jindra. Mám. Pohodka. Počkej, to jsem dal znova. Tak tam to, ježiš, pozem se odkud. Nevadí. Tak, malý silovej. A tady se splachuje. A se rovnou spláchnem. Nebo, či to tu mám, ježiši. Pardon, se ještě na sebe mrtknem, jdem okřídlenej. Jsem si vůbec našel, nevadí. Ale tak já si zavřu oči. Tak. A 3, 2, 1. Spláchl se. A ty tam zalit se znova. A rozebrat to. Tady máme tu pouštní požírač. Ale máme tu tryskáče Panty-Ridera, který by měl padnout. Ale prvně se musíme vylepšit. Tak, za chvíli jsem zpět. Jsem zpět, tady máme vylepšené a můžeme se vrhnout do podzemí. Takže jdeme na toho tryskáče, už by měl umřít. Než ty. Hej, ale... Ne. A ještě jednou ne. Ach je. Klacek Van Helsing. A ještě jedna houba. Tak ještě jedna. A to nevypadá vůbec špatně. Ale kašleme a jdeme radši do věží. Přirozdělovat Robin. Co mi to sakra. Tak v pohodě. Boxer bez slotu asi k ničemu, jo. K ničemu. Ale louskáček se mnou, prstínek Navara. K ničemu. Vím, že tam má teďko novej. Ten dobil 317 a on má 305. Císařové nové šaty. Jestli padne, nice, 305. A náhrdelní tam nemají, myslím. Tak mají už s soketem, takže k ničemu. A jdeme se podívat do stěny. V podzemí ještě. Tady jsme zapomenuli trní mentál. Rukavice na 300 pro Berta. Pecka. Tyhle můžeme vyhodit. Co tu máme dál? Pirát v temnovou, že nepadne. To se mi nějak nezdá. No vidíte. Opásek na nás. To je nepěkný. Ale počkám, jestli nepadne ještě nějaký lepší epik. A co máte s těmi toaleťákama? Tohle kdyby bylo na mě, tak by to byla dokonalá věc.
Je to lepší bar. Blablabla. Že taky nemá díru, takže pohoda. Takže teďko mi to Pirát, Pepík Slavík, Nice level up. Lepší. Nevadí. A poslední. Zlovolný hlůzokrálík. Hák na Berta. Ten už bude lepší. Takže to uděláme tak. A hodíme tam velkou obratku. Takhle. Lepší jsem si také. Vyčeráme to. A jako myslím, že by to pro tohle video mohlo být vše. No se. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, popřípadě sdílet. Já se s vámi loučím a zatím čus!